Petra Jakáčka a Karla Šíla na dozorčí Marcovi, no a na volnou s vagonem Edward. Viktor pak samostatně na 4 jezdí takzvaný S2, což jsou třeba Avia, Mercedes Limo, Vizaros a další. No a zde máme 5 posádek a já vám to prozradím hned, jak to vypadá, jak jezdí na voze s číslem 206, tedy Avi 301, Polubnická a Dana Šínová, jezdí 14 má Tomáš Prožák a Ondřej Vodička, jezdí na Mercedes Unimog, 28 má Tomáš Hejkal a Marek Peček na stejném voze, Kalaš, Martin Hejkal, no a 900 má Jan Šepor a jezdí Hlota a ty jezdí také na vozu Mercedes Unimog 416. Pak máme vozy, to jsou ty Krakovky, SKSky a zde konkrétně jezdí také velké množství posádek. 311 je to Roman Zech a jezdí Jurečka, 313 Zdeněk Novotný a Vladimír Suchánek, dále 360 je to Kašper a Anna Kašperová, 382 má Zdeněk Veverka a Lukáš Veverka, 385 pak jezdí Bronislav Ševčík a Oldřich Mašuk, 388 Staněk Mladší a Radim Švůb, zase STR, Staněk, 380 Kaplanek a Michal Salá má já tady koukám ještě na další vozy. A Vladimír Kalkovský a Lukáš Paláš na Ikě, jsou Michal Janza a Jan Balšán, 332, Danek Manský, a jsou na zase 100 dívekem. V této kategorii tedy 351 a 354 mají Tomáš Sekíčka a Radek Stracha, no a do té 354 zmiňované Michal Jindr a Tomáš Jindr, také se říkal na díveku. Další kategorii, tedy S4, máme Uraly, ale třeba ta trošku 15, 4x6 najdete Měli dobře zapnutý.